Ahoj, vítejte na knižním banketu. Děkuji, že jste se vrátili. Pokud náhodou ne, tak samozřejmě nezapomeňte na like a odběr. Ale to trochu předbíhám, protože nějak se mi tady zase nakupily knížky za to poslední uplynulé odcházející jaro. Je jich teda přesně 8. A přesně o nich bude tohle dnešní video. Je to tedy 8 knih, které jsem dočetla tak zhruba mezi únorem a květnem roku 2022. Tak. Nejsou úplně chronologicky řazené, bude to trošku na přeskáčku, snad vám to vadit nebude, samozřejmě dole v popisku zase najdete časové kódy, abyste viděli, kde co najít. No, pokud vás náhodou zajímá něco konkrétního. Kniha, kterou bych ráda začala, tak je Spát v moři hvězd. Od Christophera Paoliniho, neboli autora bestselleru Eragon. Je to kniha, kterou jsem četla vlastně skoro přesně jeden celý rok. Ne, že bych ji jako četla kontinuálně ten rok, musela jsem si dávat pauzu, protože jednak je to pořádná cihla a jednak, no, k tomu se dostanu za chvilku. Já jsem tuhle knihu začala číst před rokem v rámci společného čtení, který organizovala Rachel Rue a tak nějak jsem to tehdy dočetla do stránky zhruba 150 a tu knihu jsem víceméně zahodila. Ale k tomu se dostanu za chvilku. No a potom postupně jsem se jí snažila dávat pořád šanci a šanci. Vždycky jsem o kousek poskočila a pak ji zase odložila. Tímhle tempem jsem se dostala až někam do začátku letošního roku, kdy jsem zjistila, objevila funkci čtení e-knih, výpůjček z knihovny, protože pracuju v knihovně, která tuhle službu poskytuje, takže jsem si tu knihu, i když ji mám fyzicky, půjčila jako e-knihu, četla jsem ji v mobilu. A právě ten jakoby zkrácený řádek, formát a možnost otevřít si tu knihu prakticky kdykoliv, tak mi pomohla v tom, že prostě, no tak mám 10 minut čas, otevřu mobil, překlikám pár stránek. Poslední zhruba třetinu knihy jsem víceméně prolétla za, 2 měsíce, musela jsem si tu výpůjčku udělat znovu, nestihla jsem to dočíst za 1 měsíc, ale nicméně utrpení s touto knihou konečně skončilo. Tak, proč si myslím, že kniha Spát v moři hvězd není až tak dobrá? Ona má celkem zajímavý nápad, to se musí nechat. Je tam hlavní hrdinka Kira, která je xenobioložka, což znamená, že oni tak jako objevují různé jako jak biologické, tak i pozůstatky třeba jiných civilizací na vzdálených planetách. Je to prostě ve vesmíru, kde už lidi jako zvládají cestovat mezi planetami a vlastně i spoustu jiných planet obývají. No a tahle ta Kira v jednom místě najde cosi, co se na ní tak nějak jako nalepí a stane se to takovým oblekem, exoskeletem, jak to nazvat. Ona vlastně moc neví, co to je. Má to tak jako trochu vlastní vůli, ale musí se s tím nějakým způsobem naučit žít, protože prostě neví, jak se toho jakoby zbavit. A semele se tam strašná spousta věcí, přičemž se ukazuje, že tahle ta věc, co ona má na sobě, tak je poměrně jako vzácným, mocným artefaktem, řekněme. Nechci úplně předbíhat. Nicméně prostě ta věc, která na ní je, je pro ten příběh extrémně důležitá. Tak a co mi na té knize vadí, je to, že Christopher Paolini se vlastně nerozhodl, jestli píše hard sci-fi anebo space operu ve stylu Star Treku, protože on si v jednu chvíli hraje na strašně jako vědecký poznatky a snaží se tam napasovat i jako v podstatě vědecké fungování gravitace, pohybu ve volném kosmu a tyhle ty všechny věci, co se prostě týkají hard sci-fi, kdy s tím jako fakt musíte počítat, tak najednou umí udělat gravitaci stisknutím tlačítka, zatímco předtím na to potřeboval onu rotaci. Najednou se celkem bez problému můžete nadechnout a přeplout si do vedlejší kosmické lodi prostě přes volný vesmír. Jako tohle mě na tom hodně, hodně vytáčelo. Potom druhá věc je ta, že ta kniha, jak je takhle dlouhá, tak mohla být poloviční, protože prostě je tam pár zajímavých scén, které jsou pospojované strašnou spoustou balastu. A co je na tom úplně nejhorší, je to, že tohle je jenom půlka. U nás ta kniha vyšla ve 2 svazcích, ten druhý je takový zelený, to jste určitě už někde viděli. A já teďka, jako moje klasická věc je ta, že já prostě knihy dočítám. No, takže z toho důvodu jsem tu knihu na té stránce 150 nezahodila úplně, ale prostě jsem se donutila za ten rok ji dočíst. Ale teď mám před sebou prostě dilema toho, že do prkínka ono to má druhý díl. A já to budu asi muset jako dočíst, protože někdy tady vevnitř je ta, taková ta, takový ten hlásek, který mi říká,
Nedočtená knížka. Jediný štěstí je, že to vyšlo mezi tím jako audiokniha. Takže přemýšlím, že poprosím někoho, nevím ještě koho, ale někoho poprosím, jestli by mi Christophera Paoliniho nevěnoval jako recenzní audioknihu, teda ten druhý díl, protože já se k tomu opravdu vracet nepotřebuju a tahle kniha půjde z domu, nepotřebuji mít doma. Eragona mám ráda, je v tom taková ta dětská dospívající nostalgie, ale prostě Spát v moři hvězd za mě ne. Zbytečné se zaobírat něčím takhle velikým, protože to fakt není skvělá kniha. V minulém videu o knihách, teda ne o komiksech, audioknihách a takhle, v minulém videu o knihách jsem končila právě sdělením toho, že jsem si vypůjčila z knihovny e-knihu Plyšákokalypsa od Carltona Melika III. To byla vlastně moje první, no dobře, druhá, nebudu kecat, druhá e-kniha, kterou jsem si takhle vypůjčila. A celou jsem ji teda za ten měsíc stihla dočíst, což je super. Zároveň je to teda první kniha do výzvy 12 knih za 12 měsíců a vzhledem k tomu, že teď právě končí květen a já jsem žádnou jinou z těch doporučených knih nepřečetla, nicméně dvě z nich mám další půjčené aspoň z knihovny, kromě teda těch, které samozřejmě mám doma, protože jsem si je do té výzvy doházela, protože jsem chtěla mít nějakou motivaci, tak jo, takže Plyšákokalypsa. Je to velmi specifická kniha. Je to něco, co se týká žánru bizáro, který pokud neznáte, tak si z toho vůbec nic nedělejte, protože je to něco, co si ten autor vymyslel, aby to, co píše, mohl někam zařadit, řekněme. Jde o to, že prostě vezmete kupu strašně bizarních věcí a uděláte z toho příběh, který je něco mezi hororem a komedií, asi v tomhle duchu. A je potřeba počítat s naprosto neuvěřitelnými věcmi, které se vám tam jako můžou stát. Tenhle konkrétní příběh není teda první, který u nás vyšel, vydává ho Carcosa, je to, já nevím, možná třetí, čtvrtá kniha od tohoto autora. A Plyšákokalypsa je konkrétně příběh dívky, která žije ve světě, kde hračky získaly vlastní nějaký rozum, jakoby umělá inteligence přerostla a ty hračky ožily. No a začala válka proti lidem. Ta válka to už probíhá, ten její vznik samotný je tam popsaný jenom jako v rámci vzpomínek. Nicméně tahle ta dívka teďka je, já nevím, 16, 18, tak nějak a ona vlastně se původně chce stát plyšákem proto, aby mohla bojovat v utajení proti těm plyšákům. No, takže si nechává na sebe implantovat místo kůže kousky plyše a tak dále, což je konec konců ten obrázek na obálce, tak nějak asi dává tušit, do jakého typu plyšáka se dívka zrovna mění. No, ale ten příběh se vyvine takovým poměrně zvláštním způsobem, nemůžu říct, že nečekaným, ale jo, jako to rozuzlení, vyústění, prostě mě to pobavilo. Tuhle tu knížku můžu doporučit, pokud chcete zkusit fakt něco jako úplně jinýho. A máte mysl otevřenou, prostě nesedíte na tom, že kniha musí dávat smysl. Ne, rozhodně chci od tohoto autora a vydavatelství Carcosa vyzkoušet další knížky. Jo. A jako třetí knihu. Tady mám takovou jednohubku. Je to Podivná knihovna od Haruki Murakamiho. Po této knížce jsem sáhla, no ani ne tak, protože je tenká. Rozhodně ji můžu doporučit, pokud budete chtít dohánět třeba nějakou knižní výzvu, budete potřebovat něco rychlého, protože ona má relativně málo stránek, takhle jenom lehce přes 60. A zároveň ten důvod, proč já jsem po ní sáhla, tak jedna věc je, že to je, ano, je to Murakami. A druhá věc je, že ona je naprosto úžasně graficky zpracovaná. Toho textu tam opravdu není moc. Takže je to taková sympatická, lehce hororová, tajemná, murakamiovská záležitost ke kafi. Je to příběh mladíka, který se rozhodl si zajít do knihovny pro knížku, no a dál nebudu nic prozrazovat, protože cokoliv řeknu, tak už vlastně bude spoiler, takže bylo to zajímavý, nebylo to dechberoucí, rozhodně se k Murakamimu a tím myslím Harukiho budu vracet, ale vlastně když už jsme u toho Murakamiho. Do knihy Ryu Murakamiho V polévce miso jsem se pustila především z toho důvodu, že já vlastně pro knihovnu
připravuju Instagram a jednou za čas tam dávám do feedu citát, no a většinou je to k výročí narození nějakého autora. No a tak jsem chtěla trošičku zpropagovat Ryu Murakamiho, který se známějším jmenovcem Haruki Murakamim nemá společného nic víc, než to, že jsou to Japonci a mají stejné příjmení, ale fakt to nejsou příbuzní. Takže jsem prostě na ně chtěla upozornit, ale citát v češtině jsem žádný solidní nenašla a ten, který se mi líbil anglicky, tak byl právě z této knihy, In za miso soupu. No, ale potřebovala jsem jeho přesné české znění, takže jsem si tu knížku půjčila a ten citát jsem hledala a pak už jsem se do ní začetla a v podstatě jsem nemohla přestat. Příběh se odehrává v 90. letech v Tokiu a hlavním hrdinou je mladík Kenji, kterému je asi 20, nechodí na vysokou a přivydělává si tím, že provádí americké nebo jiné zahraniční turisty po nočních klubech, pomáhá jim najít si prostitutku a prostě sex business, ale sám se toho neúčastní, prostě jenom dělá průvodce po Tokiu po sexuálním průmyslu. V tomhletom příběhu ten se odehrává krátce před silvestrovskými oslavami, potkává velmi zvláštního Američana Franka, který fyzicky vypadá divně, chová se divně, jeho příběhy jsou notně nekonzistentní a do toho se v Tokiu začínají objevovat vraždy jako jak studentek, tak bezdomovců, prostě hrozně divný, ale brutální vraždy. A z nějakého důvodu si Kenji začne myslet, že by zatím mohl být Frank. A proč tomu tak je? Tak o tom je vlastně tato kniha. Není moc silná, má asi 200 stran. A musím říct, že to byla jako hodně zajímavá sonda, protože tam se vlastně pořád jako nic neděje, nebo respektive děje se to, že se potkávají, že spolu mluví, že spolu řeší prostě sex a řeší spolu nightcluby a najednou prostě šup, obrat a jako já jsem nestačila zírat. To byla hodně, jako závěr knihy byl hodně velká jízda, takže jako jo. Dala jsem Murakamimu 4 hvězdičky a rozhodně se podívám po některé z těch dalších asi 3 knih, které z jeho dlouhé řádky byly přeloženy do češtiny. Moc jich není. Takže za sebe říkám, zkuste i toho druhého Murakamiho. OK, a jdeme dál. Poslední kniha, kterou vám tady dneska ukážu fyzicky, tak jsou Hupis, což je německá kuchařka takových sladkostí drobných, které v podstatě vypadají jako, jak se ta věc jmenuje, makronky, ale jsou to de facto piškoty. Jak říct, že jste přečetli kuchařku, že jo? Tak vzhledem k tomu, že ona má zase jenom omezený počet stránek, přesněji 48, 49. už je zadní strana obálky, tak prostě jsem si řekla, že z ní upeču, vyzkouším 4-5 tak nějak receptů, a podle toho ji ohodnotím. Neskoušela jsem všechny, protože občas mám problém s ingrediencemi nebo s tím, že mi třeba ty ingredience nechutnají, že jo. Musím říct, že je to velmi zajímavá věc pro to, když třeba vám nevyhovují průmyslově vyráběné piškoty. Prostě si je podle tohohle toho velmi snadno upečete sami. Jo, je to opravdu kuchařka v němčině, která česky vůbec nevyšla, nikdy nevyjde a pravděpodobně už se ani nedá sehnat. Proč vám ji tady vlastně ukazuju, že jo? Prostě je zajímavá, je hezká a já se k ní budu ještě vracet. A ano, umím německy natolik dostačujícím způsobem, abych si poradila s jednoduchými recepty. Takže tak. A teď si dáme ještě jednu knížku z kategorie nebeletristických, tak úplně. Je to Doba koronavirová, což je kniha, která se stává víceméně z esejů, sloupků, novinových článků a podobných dalších věcí od velké spousty lidí. Co je problémem, respektive dvěma problémy této knihy, je to, že pod tou knihou není nikdo editorsky podepsaný. Je to jako zbytečná škoda, ale vy se jako vlastně nedozvíte, čí to byl nápad, proč ta kniha vznikla a tak dále. Vzešla z vydavatelství Zeď, které prostě vydává naučné knihy. OK, proti tomu jako žádná, jenom je škoda, že pod tím není jako nikdo editorsky podepsaný. Byť by to třeba nebylo nějaké super známé jméno. Druhá věc, která na té knížce už dneska je taková jako zvláštní, je to, že ta kniha je vlastně jako sice asi 2 roky stará, ale je zastarala.
protože všechny ty texty vznikaly v době, kdy se koronavirus rozšiřoval, což znamená, řekněme, v polovině roku 20. A když tu knihu potom vezmete do ruky na začátku roku 22, tak ty texty jsou opravdu dva roky prostě přešlé, jsou jako vyčpělé. Nedají vám naprosto nic nového. Mezi těmi autory, kteří tam v uvozovkách přispěli, tak jsou například Radkin Honzák, je tam Cílek, Vácha, Holub, Machala, Konvalinka, Komárek, Bobek, Kopecká, to je ta farářka, a ještě několik dalších jmen. Jsou to lidé různého zaměření, vědci, duchovní, lidi, kteří prostě píší články do novin, takže najdete tam pestrou směs, prostě něco z historie, něco ze současnosti, něco z té vědy, něco na téma, jak se nezbláznit. Jakože ano, ta směs je zajímavá, jenom prostě je škoda, že tak jako co, no dneska už nám nic moc nového nedá. No. Přečetla jsem a vrátila do knihovny a není to něco, k čemu bych měla potřebu se někdy víc vracet. No a společně s dobou koronavirovou putovala do knihovny taky knížka Sandry Rokosové. Přišel si, když venku pršelo. Jak jsem se dostala k téhle knize, která je pro mě poměrně netypická? Inu, napsala mi sama autorka, a teď už si nepamatuju, jestli to bylo kvůli doporučujícím videím pro kanál Městské knihovny v Praze, anebo jestli to bylo na můj soukromý blog, to je celkem jedno. Nicméně autorka se mi ozvala, že vydala tuhletu knihu, jestli bych nějakým způsobem se o ní nezmínila. A já jsem autorku neznala a navíc to byl prostě romantika, kterou jako úplně běžně nečtu, takže jsem řekla, dobře, podívám se na tu knížku a uvidím, co s tím půjde dělat. Takže jsem si knížku půjčila z knihovny a zase ji měla doma asi 3/4 roku, než jsem se k ní dostala. Takže jsem se k ní dostala až teď, když už jsem si říkala, OK, tak zase po delší době jedu do Prahy, tak bych ji mohla vrátit. Takže jsem teda přišel si, když venku pršelo, přečetla. No, jestli tu knihu můžu doporučit, tak abych pravdu řekla, ano, ale pouze velmi specifickému publiku, řekněme. Jedná se o příběh, který teda je hodně o vztazích, o romantice, o lásce a tak dále, proto je v knihovně s takovou tou růžovou samolepkou, že prostě je to romance. OK. Co je ovšem na té knížce velmi zvláštní od samého začátku, je to, že ona vyšla u vydavatelství Naše vojsko. Od kdy do prkínka Naše vojsko vydává beletristickou romanci? No. Jde o to, že tohle je příběh ženy, jejíž manžel odjíždí na misi do Afghánistánu. A je to o tom, co ona prožívá zatímco je tady v Čechách, jaké nesnáze jí potkali, třeba například vztahy s tchýní, práce a tak dále. A je trochu problém, že ten její muž zatímco je v tom Afghánistánu, jednak rodina nesouhlasí s tím, aby odjel, a jednak potom, když se náhodou vrátí, tak je to úplně jiný člověk a jak se s tím tahle ta holka vyrovnává. Ano, romantika v tom je, zejména teda z počátku, ale pak se tam semele spousta dalších věcí. Jak bych to řekla? Je tam zajímavá premisa, celkem. Ale ta kniha je celkově napsaná způsobem, jako by ji psala, řekněme, zručnější studentka střední školy. Je tam strašně jednoduchý jazyk, úplně hrozně jako jednoduchý sloh. A ta kniha není třeba ani propracovaná způsobem, že by se jí věnoval nějaký editor, který je zvyklý pracovat s beletrií, takže tam najdete takové začátečnické chyby, jakože třeba autorka strašně dlouho popisuje místo toho, aby to ukázala, to, že vám něco popíše a pak na to ty osoby jako ještě poukazují v přímé řeči, je to úplně zbytečné. A mimochodem taky nedodržuje to, že každá postava, když mluví, začíná na novém řádku. Prostě klidně máte do odstavce na cpaný přímý řeči různých postav. Jsou to takové drobnosti, se kterými šlo poměrně slušně pracovat, takže je škoda, že tu knihu si nevzal do ruky pořádný editor, který by té autorce prostě, aby ji nasměroval, jak by z toho mohl udělat daleko jako lepší dílo, protože ten nápad tam je. Druhý problém je v tom, že celá ta situace kolem toho, jak ten její muž odjíždí na ten armádní výcvik a potom do toho Afghánistánu, to, co tam prožívá, tak ono to celé vypadá jako tak,
že je to představa této gymnaziální dívky o tom, jak asi vypadá život vojáka na misi v Afghánistánu. Je to dáno tím, že autorka používá strašně málo detailů, popisuje hrozně obecně a prostě tam nejsou ty detaily, ke kterým byste se jako uchytili, abyste jí to věřili, že ví, o čem píše. Čím se naopak velmi vyžívá a dejí velmi dobře, tak jsou právě ty romantické scény, dlouhé pohledy, rozjímání, o tom, jak je to všechno strašně jako krásný, když je člověk zamilovaný, o tom, jak prožívá tyhle ty slastní okamžiky, třeba vím, narození dítěte, rozhovory s kamarádkou, tohle to je super. Jenomže bohužel celý ten jako příběh, ten celek působí tak, že jsou to tyhle ty romantické scény, které bylo potřeba nějakým způsobem pospojovat a to jí vlastně moc jako nebavilo, takže to tak nějak jako spojila něčím, co se zrovna tak jako hodilo do klávesnice. Jo. Takže pokud chcete fakt jako nenáročnou knihu, u který si prostě jenom odpočinete, vypnete a prostě pojedete romantiku a nebude, vlastně tam není žádný jako zásadnější zvrat, než to, že ten manžel se občas chová jako debil, tak ta kniha jako je příjemná, protože od vás nevyžaduje moc vlastní invence, přemýšlení a tak dále. No. Trošku mě mrzí, že autorku nemůžu podpořit víc, ale jediné, co k tomu můžu dodat, je, že si prostě měla najít zkušenějšího editora. No a zakončíme tenhle díl něčím veselým. A to je Jeremyho Farma nejen zvířat, nová kniha Jeremyho Clarksona. Já jsem si ji šla koupit vlastně hned, jak ta knížka vyšla. A opět to bylo s vidinou toho, že ji potřebuji přečíst, abych ji mohla poslat dál do světa. No a když jsem byla asi v půlce, tak jsem zjistila, že ta kniha vyšla v audioknižní podobě. Což bylo vlastně úplně skvělý, protože já hned, jak jsem začala tu knihu číst, tak už v předmluvě jsem slyšela ten hlas toho Zbyška Horáka, takže jsem se dočkala a knihu jsem vlastně jako začala číst a pak jsem ji doposlouchala v audioknižní podobě. Skvělý, geniální a jasně, není to tak jako vybroušený humor, jako řekněme některé z těch předchozích Clarksonových knih a vůbec příspěvků. Ale je to vlastně jako svým způsobem dobrý. Jeremy Clarkson píše sloupky pro Sunday Times a on se v době pandemie rozhodl, že teda, nevím, jestli koupí nebo převezme, nebo jakým způsobem k tomu došel, ale prostě, že začne farmařit. A jsou tam popsány různé strasti, které ten farmář prožívá, včetně toho, že stodola není dost velká, že mu úřady nedovolí vykopat si vodní strouhu, kde on potřebuje, jak je to s kácením stromů, to, že prostě mu lidi parkují na příjezdové cestě, kde on potřebuje ale projet svým obrovským traktorem značky Lamborghini. Je to to největší, co jste chtěli. No a když už máte ten obrovský traktor Lamborghini, tak zjistíte, že za něj nepřipojíte některé zařízení, protože je na ně prostě moc velký a silný. Takže prostě spousta takových jako drobných narážek na to, co tak jako farmářský život obnáší. Začíná to někdy zhruba, myslím, v květnu. A jde to skrz celý ten rok zase do května. Takže rok s farmářem Jeremy Clarksonem. Mě to jako bavilo, není to žádné světoborné dílo, něco zase, k čemu bych se extra musela vracet, i když možná díky té audioknize, že si to prostě pustím někdy časem ještě jednou. Ale pokud máte rádi trošku nekorektní britský humor, jako musím říct, že tady se Jeremy docela držel zkrátka, a kromě pár narážek na vegany a Gretu Thunberg tam jako vlastně nic moc závadného není, tak tahle knížka prostě pobaví. Zase je to super čtení třeba na dovolenou, tím, že jsou to relativně jako kratší eseje, prostě novinové sloupky na pár stránek. A jo, jako užila jsem si to. Tak, to byla osmá kniha a zároveň tak trošku oslý mustek a pozvánka na audioknižní videa, protože jsem zase začala poslouchat audioknihy ve větší množství. Chci začít zase trochu jako recenzovat ty audioknížky, takže z toho důvodu budou vznikat zase i audioknižní videa, kromě toho jednoho velkého, ve kterém shrnuju všechno, co jsem slyšela za loňský rok. Tak bych měla už zase začít shrnovat ten letošní, že jo, protože on už je zase konec května, červen. Já nevím, kdy se tohle video dostane ven. Co bude příště? Příští knižní video očekávám, že nebude mít tak dlouhý odstup od toho předchozího. A to z toho důvodu, že mě teď čeká plánovaná pracovní neschopnost, takže doufám, že budu schopná číst knihy.
A do čeho jsem se konkrétně pustila? Mám rozečtenou Strážkyni pramene, což je právě jedna z těch 12 knih, které mi doporučili mý známí. 12 knih za 12 měsíců, takže bude půlka roku, to už bych chtěla aspoň dvě knihy mít dočtené, že jo? Pořídila jsem si taky žhavou novinku, o které se teď skoro všude mluví, a to Byli jsme tu vždycky, rozhovory Filipa Tittelbacha. A jen tak mimochodem, díky tomu, že vyšla další kniha v sérii Kostičas, neboli Když spadne maska, se to myslím jmenuje v češtině, tak jsem se rozhodla, že si dám rereading Kostičasu od prvního dílu. Já se přiznám, že jsem četla jenom Kostičas a Vydořád a ani třetí díl jsem nečetla, teď už je venku čtyřka. Takže to je taky věc, kterou bych chtěla přes letošní léto zvládnout. V podstatě mám teď půjčený Kostičas jako e-knihu z knihovny. Hnedka pak bych chtěla navázat Vydořádem, který vím, že bude trošku náročnější, protože si fakt jako pamatuju, že zejména první polovina knihy je taková pomalejší. A potom bych plynule navázala těmi dvěma knihami, které jsem nečetla. Takže tak, to je můj plán na následující týdny. A vy se mějte krásně. Nezapomeňte na ten like a odběr, pokud jste to ještě neudělali. A já se budu těšit někdy příště, ať už u audioknižního, komiksového nebo jakéhokoliv jiného videa. Tak jo, ahoj.